Brawl Stars ti dá teďka extrémně moc SpongeBob věcí za free a to nesmíš propásnout, takže jdeme na to. Tak jo, mám tady pro vás speciální informace, protože právě se bude rozdávat strašně moc věcí za free. Ať už v shopu, tak v Krusty Krab shopu, tak dokonce i v nové challenge, ale to si všechno řekneme tady v tomhle videjku, takže se dokoukejte až do konce, abyste věděli, o co všechno jde a nepropásli to. Každopádně my rovnou začneme tady. Když se podíváme do Krusty Krab shopu, tak tady máme docela v midu díly, ale máme tady jeden mega deal. Na ten se těší, máme tady ještě jedno fríčko, trošku tuším, co tam bude, ale nechci předbíhat, každopádně pojďme na to. New deal, klikám na to, máme to tady a je tam furt ten stejný offer. Nevím proč, mám extrémní smůlu na tady tohle, ale vždycky mi padá jenom ten stejný offer furt dokola. Vždycky je tam griff, ikonka, blingy a stardropy. A ještě k tomu to stojí úplně nesmyslné peníze. Nevím proč, tady tohle jsem jako měl poprvé, těch 10 tisíc, jo, ale předtím to stalo 7,5 a to už bych si koupil. Za 10 tisíc je to prostě moc. O dalších 79 gemů navíc. Máme tady další oferku. Pojďme na ní. Máme tady ještě 2505 Krusty Cashu za 5 stardropů a 1000 blingů. To je hrůza, to je hrůza. Pojďme tady na další oferku. Máme tady Legendary Stardrop a nový pin za 4000, což znamená nějakých 100 něco gemů. No, tak to už vůbec není výhodné. Každopádně ještě než si otevřeme tady tyhle ty oferky, tak si zahrajeme, protože já vám chci ještě ukázat předtím, než vám ukážu všechny ty věci za free, tak jak jsem se posunul s Bustrem. Protože kámo, já toho Bustra fakt furt hraju a už jsem ho posunul na docela velkou úroveň, bych řekl. Nebo jakoby, na to, že jsem na něm měl fakt nulu, tak 20 jsem na něm dal tak za jeden den. Máme tady na něm další věc, vezmeme si tady tohle 150 PowerPointů, což beru, že jo. A teďka se tady podíváme, co tady máme. Máme tady nějaké dobré game mody. Nejlepší je, kdyby bylo na duelech, prostě jakákoliv věc, že jo. Takže power upy nebo cokoliv, i ty mutace by byly dobré na duelech. Cokoliv, co je na duelech, je dobré, že jo. Takže my tady ale nemáme bohužel nic teďka dobrého, jako broboly jsou v midu. Dá se, jo, dá se, nic extra. Každopádně vám to ukážu i, že to funguje takhle tak na brobolech. Potom si otevřeme ty další oferky, možná si je koupíme, možná ne. To je ale vedlejší, protože my vyhrajeme a ukážeme si plno věcí za free, kámo. Tak jo, pojďme na to. Máme tady docela podle mě easy hru. Uvidíme, jak to bude. Máme zase u nás ve hře někoho jako, že kdo není tak dobrý a máme tady teďka OK, ale jako docela v pohodě, musím říct, že největší problém si myslím, že bude ta B. Prostě do ní budu najíždět a to zase taková sranda nebude. Každopádně, jinak si myslím, že to bude dost v pohodě, kámo. Jinak si myslím, že to bude dost v pohodě. Máme tady hnedka kill a teďka tady musíme jenom nějakým způsobem zabít, ale to si myslím, že nebude problém. Uděláme teda to, že půjdeme rovně. Počkáme si na tu B a já udělám takhle, hodím to Mortisovi a Mortis by to měl zaskorovat. OK, ale nezaskoroval, nevadí. Máme tady jeden kill. OK, super, super, super. Já to vezmu. Mám to super a pojďka tam dám gol, kámo, dám tam gol, já to donesu radši, abych to měl safe a je to tam. Máme prvního góla, prostě Buster je OP, viděli jste, jak jsem tam prostě čapnul dva lidi a teďka tady udělám tohle, divě, všechno tady vrátím a let's go, kámo, let's go, 1-2, prostě Buster je brutálně broken a musím říct, že to je prostě jako věc, která je fakt jako šílená, 1-2-3, máme ho tady, tak jo, no, bohužel jsem to chtěl vyhodit a neměl jsem náboje, takže bohužel, každopádně, i tak si myslím, že pro Morty se zrovna ta B nebude problém a myslím si, že tohle to vyhráme úplně v pohodě. My jsme si s Alčou dali tady matching emoty, abychom měli stejný emote a každopádně tohle si myslím, že je hodně v pohodě, jo. Tady to si dám takhle, tak ať se jí to vrátí a 1-2 a máme to super, dívej, tady máme 2 kily za jednou a dobrý. Doufám, že to dají, kámo. Mortis není úplně nejlepší, nejostřejší tuška v penále, ale zase není úplně špatný, dává se to taky dobře. Cením ho, že se snaží a měl by to být i druhý gol možná už, nebo ještě ne. A ne, jde tady sem. Aha, dobrý, dobrý. Ten to asi úplně nezvládne, ale kámo, ten to asi úplně nezvládne. Vypadá to s ním bledě, kámo, vypadá to s ním bledě. Počkej, nefungovala mi ulti na chvilku, cože? Tak jim to tam hodím rovně a schválně to nějakým způsobem zvládneme a dal to tam. Je to tam, krásná, nádherná výhra. My teďka jdeme otevřít ty další dva ofry. Já mám 8-3 za Bustra, sorry, ale já na něho prostě pušnu 30. Možná ještě něco víc, kámo, protože jak bude dobrá mapa, tak Buster bude fakt broken. Každopádně máme 30 kreditů, nice. Takže už nám chybí fakt, že jenom málo do dalšího fameu, těším se na to. A teďka tady máme mega deal a free deal. První si otevřeme ten mega deal, co tam bude dobrého. A máme tam hypercharge a jo, nevím, no, jako když se na to podívám, tak to je nějakých 110 gemů za hypercharge. Mega deal úplně nevím, jo, jako je to dobrý, je to lepší minimálně a 5000 coinů mi to ušetří, no. 5000 coinů ale zase není tak moc, každopádně jdeme se na to podívat a máme tady 500 XP doublerů, takže to beru, co mám dělat. To mě trošku mrzí, chtělo by to, aby tam byly nějaké lepší věci, kdyby tam byly třeba nějaké stardropy, tak bych byl třeba mnohem víc rád. Každopádně to vůbec nevadí. My teďka máme ale ještě plno dalších věcí zadarmo a to je třeba tady ten daily paycheck, který je jenom 100, ale máme tady
další penízky zdarma a to si hnedka ukážeme, kámo, ale musíme jít postupně. Mám si koupit tady ten pack, napište Tupsy Crow pack, jestli chcete, si koupím tady ten pack na videjko a my tady máme další věc za free. Máme tady tenhle ten pin, který si vezmeme a ten je docela dobrý, ajajaj, GG. Tak to je docela smutný pin. Každopádně máme tady ještě další věci a to je 2200 gemů, ale tady nejsou bonusy, jo, takže já si koupím asi ty gemy prostě na stránce, i když jich nebude 2200, jenom 2000. Ty bonusy, i když nevím, možná to tady bude výhodnější. Každopádně máme tady další věci za free a to je tady ten bombový jackpot. Mega se na něho těším, extrémně se na něho těším a bereme ho, kámo. Let's go, 600 coinů je fakt hodně a máme tady ještě něco. 5 kreditů, jak mi to vyjde, když to teďka vezmu, tak budu mít 1980, což není špatný. To beru, OK. Vydám fakt málo, kámo, do toho fameu a budeme mít Lunar Fame, konečně. Každopádně máme tady ještě další skin a je to skin na Squeaka, který je docela pěkný, upřímně. A jako je dobrý za 39 gemů, on se mi docela líbí. Tady tenhle ten skin na Janet je brutální. Za 99 gemů, mega výhodné, kdo hrajete Janet, tak si to určitě vemte. Každopádně je tady to, o čem jsme chtěli mluvit celou dobu. 1000 krusty cashů za free, kámo, let's go. Bereme to, je to tam, yes. 1000 krusty cashů úplně zadarmo, což je za mě úplně parádní, je to super. A jako, kdo vám dá jen tak tisícovku zadarmo? Je to prostě úžasná věc. Každopádně, budeme tady mít ještě další věc a to je John Cena. A měla by tam být nějaká jako player ikonka za 15 výher, která bude asi docela vzácná, hádám. Každopádně, já si myslím, že tam bude i dost jiných věcí. Vidíte tady kolem toho Johna Ceny, tak tady vidíte tady ty penízky. Tady ty penízky budou znamenat podle mě to, že za každou výhru bude třeba 100 penízků a je to 15 výher, takže 1500 penízků, to já nevím. Ale myslím si, že takhle to je jako nejreálnější a jako tady to se mi fakt líbí, tady tahle ta challenge. Je to takové speciální. John Cena je super, jako i herec, i wrestler, takže super. Každopádně, jako mě napadlo, že bych si mohl koupit ten hypercharge, jo, tady, ale jo, nejsem si úplně jistý. Myslím si, že to asi spíš nechám. Každopádně, kdybyste chtěli ještě víc free trofé, tak si prostě zahrajte 8-bit a vidíte, že já jsem si ho na tady tohle to vyupgradil. 8-bit je na tohle to hrozně moc silný a to hlavně kvůli tomu, že ty jeho naváděné střely lítají strašně hodně, kam on má strašně hodně střel, tím pádem těch střel prostě se hrozně trefí. Ale je tam jedna nevýhoda. Colt je trošku lepší, hlavně kvůli tomu, jak Colt těch střel nemá tolik a má větší damage na těch střelách, tak Colt právě má tu výhodu v tom, že ty střely většina se trefí. U 8-bita bych řekl, že je to taková menší většina, takže je to menšina nebo menší polovina, ale když tady podíváte do toho gase, tak já ho jakože trefím, jo, ale kdyby byl trošku blíž, tak se mi to trošku cuká a už by to nebylo tak dobré, si myslím, jo, takže co si budem, prostě je tam i výhoda, i nevýhoda. Tady vidíte, že třeba tady máme proti sobě Poka, ale teďka, když ho budu trefovat, tak já ho netrefím, ale i kdybych měl ho trefit, jo, jako prostě není to nic hroznýho, ale zase to není nic extra, jo, vidíte, že prostě Colt je trošku lepší než 8-bit, no, co se dá dělat. Máme tady jeden kill, hodíme tady ještě druhý kill, jo, hodíme tady ještě nějaký bonusy, tady to si taky zabijeme a zabijou nás, protože vidíte, že se netrefím prostě, no, jako je to i moje chyba, ale jako na jednu stranu je to prostě takový, že je to super, vidíte, že mám 40 000 damage, což je strašně hodně, ale musíte mít prostě ještě nějakého brawlera, který vás pokryje, že jo, to si myslím já, že nějaký Buster, chtěl by to nějakého tanka nebo nějaké healy by byly taky super, nevím, to si myslím, že by bylo ideální. Každopádně v příštím videjku si tady otevřeme tohle všechno, takže se těšte, kámo, protože to bude bomba a myslím si, že to chcete vidět. Já se s váma ale loučím, mějte se nádherně, doufám, že se všichni držíte, zase vám tady dávám takovou podporu všem, co se stalo něco z povodní, tak přeju vám hodně štěstí, doufám, že budete brzo v pohodě, je to hrůza, ale držme se, mějte se nádherně a ahoj. Každopádně teďka mě napadlo, že jsem ještě nikdy nehrál Lily s žádným power-upem, vyzkoušíme si ji, máme fakt jakože na fullu, takže to bude nejlepší, si myslím, a uvidíme, jak to půjde, měla by být fakt silná, dáme si ji na knockouty, tady máme dokonce i odměnu, což je super, takže si dáme knockouty a uvidíme, jak to půjde, já doufám, že to půjde dobře, mohlo by to i dobře, teoreticky, jo, protože máme tady power-upy a zase tady bude někdo, kámo, kdo má burger, tak jsme na hraní, ale nikdo tady burger nemá, což je super, nemají ani dobrý power-upy, takže docela nice, kámo, mají hodně velkou nevýhodu v power-upech, takže jdeme na to a uvidíme, jak to půjde, kámo. Vypadá to dobře pro nás, kámo, protože tak silní nejsou, mi přijde. Tady máme toho Ricka, ho zkusím zabít. No nevím. Hlavně v klidu. Máme tady posledního, jo. Máme tady posledního, zabijeme. OK, ale na hit ho máme, myslím. Nebo na dva hity, si nejsem jistý. Možná ten druhý hit už ho zabije. Takže vždycky každý na 100% na dva hity padne, že jo. Takže to je dobrý docela. Já tady půjdu ještě do toho Ricka, tady dozadu. On tady nebude vědět, že tady jsem. Raz, dva. Počkej, cože? 1000 hápek a neumřel. Kámo, co to je? Jak to funguje ta spatula? Když má 1000 hápek, tak už by měl být mrtvej, ne? Kámo, cože? Co to je? Já se v tom nevyznám. Vy jste říkali, že to funguje nějak. Já jsem teďka zkoušel tady tím způsobem. Mně přijde, že ta spatula je prostě blbost, kámo. Sorry, ale nevím, no. Spatula mi prostě nepřijde broken. Nejvíc broken je burger a pak už jako mi to přijde furt stejný všechno. Tady jsme mrtví, víš co? Prostě jsme prohráli jenom kvůli tomu, že spatula je úplně k ničemu.
Já tady jdu zkusit zahrát něco aspoň s tím Jeanem. No, už mě viděli. GG, jsem konec. Dohrál jsem to tady. Raz, dva. Vidíš, on. No, říkal jsem to, nedivím tomu, že jsem neumřel. Dobrý, máme to. Nevím, nechci tady brečet kvůli blbostem. Víš co, máme tady furt úplně krásný tým, takže jsme to vyhráli, bomba. A let's go. Z toho mám, kámo, radost, nice. To padlo krásně, takže máme 955. Myslím si, že teoreticky můžeme dát ještě jednu, tak jo, dáme ještě jednu tady s těma týpkama. OK, oni jsou rád další, tak dáme. Myslím si, že tady máme velký potenciál na toto zvládnout, kámo, na nějaký dobrý rank. Tak jo, pojďme, máme to tady. OK, ale máme proti sobě docela dobré lidi, kámo. A zase Brock, kámo, není úplně nejlepší. Já neříkám, že tady to moje je úplně dobrý, jo. Nebudem si kecat, nejsem naivní, takže hop, jdeme takhle. Já tady proběhnu doleva, zkusím tady zabít toho Chestera. Raz, dva, tři, prosím, kámo. Hej, mě to přísám, že to nefunguje. Já přísám, že to nefunguje, kámo. Viděli jste to sami. Vy jste to viděli sami, kámo. Teďka jsem to hitnul na 100 hápek a nezabilo ho to. Já nevím, jak to funguje. Já fakt nevím. Je to rozbitý. Já neřeknu, kdyby to, kámo, bylo nějak jinak, ale 100 hápek už je za mě šílenost, jakože má týpek. Raz, dva. A teďka jsem ho zabil třeba. Tak nevím. Tak jo, on už umře. Tady ten týpek to nezvládne. Raz, dva. Dobrý, máme ho. Máme hnedka dva viny. Je docela dobrý, kámo. Nám se daří. To by mohlo být docela dobrý push, tyjo. Pozor. Zkusíme ještě, jestli dají ještě hru. OK, dali furt palec nahoru. Zkusíme ještě. Je to docela dobrý, kámo. To jsem vůbec nečekal, že takhle povede. Tady tohle ten power up takhle, že vypušujem až na nějaký dobrý rank, tak počkej. Lily je docela dobrá, kámo. To bychom mohli dát na těch. Kámo, 1300 si myslím, že by to mohlo být. Jako myslím si, že teda 1200, ne 1300. 1300 už by bylo hodně unreal. Jdu tady doleva a zabijeme toho Ricka. Raz, dva. Hele, zabij ho. Kámo, ta placačka nefunguje. Já, ona je úplně na Lily k ničemu tím pádem. Ona funguje tak, že musíme ještě hitnout potom. Takže kámo, na Lily je úplně k ničemu, no. Bohužel, potřebujeme někoho, kdo to nahituje a já pak dám jenom ten jeden hit navíc, nebo nevím. Protože já, když dám dva hity a nezabiju ho nikdy, tak docela v midu. Každopádně teďka jsme prohráli. To už vypadá bledě, oni se tam už nebudou chtít hrát, kámo. GG. Zatím pohodička. OK, dostali jsme hit sice, ale tak to nevadí. Zatím jsme v pohodě. Dokud nám to tady nezničí. Ah, už tam to zničili. Jdeme na ně. Pojďme. To zvládneme. A hop, 1-2. Kámo, já přísám, že to je fakt hrůza, ale dobrý. Pojď, máme to. 1-2. Pojď, zapte to, to zvládnete, hoši, pojďte. To zvládnete. Najdi ho. Kámo, to nesmíte prohrát. Hej, tohle si prohráte. Yes. Pěkně vy. Tak jo, jdeme dál. Tak jo, uvidíme. Tady musí být další nějaké dobré ty. Hop, dám tady tohle. On, kámo, bude mít ready ultinu a já tady počkám. Tak to jsem si nepočkal moc. Nevadí, ještě to můžeme vyhrát. No, ale nevím, ty jo, vypadá to bledě. Ojojoj, nesmíme dostat, kámo. Nice, mega zahrala jak frajerka. OK, dal jsem to pryč, takže jsem to úplně dodžnul, takže by mě neměl zabít. A pěkně, kámo, je to teďka úplně ve stylu. Nesmí se zabít. Ono zabije sám? Nezabije, ale já ho zabiju. My ho zabijeme, ono zabije, já jsem nic neudělal tuhle hru. Tohle jsem dostal hodně potaháno, kámo. OK, nice. Jdeme ještě. Nice. Prosím, teďka je to důležité. Teď je to důležitý! Ne, prosím, to zvládnete, hoši. To dáte! Kousek! Hoši, kousíček! Hej, to jestli je zabije Chester, kámo, já se zblázním. Let's go, mám Megu. Tak pojď, zničte ho! Úplně randomáci, kámo, hraju. Je poprvé snad, co mám fakt dobrý randomy. Let's go, máme to další. Je mi to líto, prohrál jsem. Nevadí, minus 10, takže máme teďka 979. To je v pohodě. I tak je to v pohodě. Každopádně mějte se krásně a vidíme se u zítřejšího videa. Zatím čau.